Čau, zdraví tě Carlos a jak jsem avizoval, zahrám si Super Mario, čili super klasiku totální a dám si one player game a jdu na to. Rovnou, bez keců, jedem. Já se to budu teda snažit jako co nejvíc přejet. Snad dojedu někam, kde ani slunce nesvítí. Ne, ale rád bych to dojel aspoň do konce. Jsem skromný, já vím. No tak pojď, tady to je, že jo? Jasně. Dáme si zkratku. Tak, šup. A do roury, mazej ty instalatéry, tlustej, s dírem, taliáne. Mně se zdá, že to je nějaký zrychlený, ne? Není to nějaký zrychlený? Mně se zdá, že jo, jo. No to nevadí. Každopádně. Jinak jsem chtěl říct, že budu používat i takový ty cheaty. Cheaty, které vlastně ta hra dovoluje, tím pádem no, v takových těch, kde se dá vyběhnout prostě nadherní obrazovku a přejít do warp zóny, že jo. Takže tu warp zónu budu používat, protože tím pádem, že to chci dohrát co nejdál, tak samozřejmě nechci tady u toho strávit 2 hodiny, že jo. Hezky, double. Tak, no a první tu warp zónu využiju samozřejmě tady. No pojď, tak. Ty, já už to dlouho nehrál, já jsem si to teda nějak nenacvičoval předtím. Ale každopádně mince je třeba sbírat, protože mi samozřejmě dávají životy, že jo. Tak, a tady půjdu nahoru. A bude. Mince, vypadněte, že jo, hnusný. Tak, mince. Tak, vyběhnu tady, fuk, a jsem tam. Já nevím, jestli tohle jako někdo nezná, podle mě to znají všichni, že jo? Že se tady dá prostě vyběhnout a dá se tady prostě tak valit. Každopádně vyskočit jsem tam mohl samozřejmě i tady, jo? Ale proč? Proč si to neulehčit? Tak a tady si můžu vybrat level, do kterého půjdu, že jo? Já nesnáším ten level, kde skáčou ty ryby, jo? To je strašný level. Takže já ho chci přeskočit, sice jsem přeskočil vodní level, to je fakt. Který byl, myslím, ve druhém světě. Ale to vůbec nevadí. Je, tady je ten šulin. Tady je ten šulin, co hází ostnatý želvy, na který se nedá skočit. Tak to bude ještě složitý, kámo. Počkej, hele. Já tady vyskočím. A dobré, trefil jsem ho. On se za chvíli zase objeví, že jo, ale pro mě není problém ho znova se střelit, samozřejmě. Tak jedem. Mně se zdát nebudou tady i ti blbci s tím, no s těma kladivama, ty taky docela nemám rád, ale už je tady, pitomec. Hehe, ty házíš a ti je boj, biju, ne ty vole, dobré. Tak, jinak teď nevím v kterým levelu je ta kouzelná fazole, co se dá najít, jakože to je nějaký takový tajný level, kde dostu z toho kouzelná fazole a dostanu se do nebe. Já vůbec netuším, který level to byl, ovšem pátrat potom asi nebudu. Každopádně pokud to nevíte, tak jo, takovej level existuje. A jsou tam vlastně jenom zlaťáky, nic převratného. No. Tak, parchante jeden. No a my to valíme rychle, tyjo, protože není čas se zdržovat. Tak. On se ještě asi určitě objeví, ten ocasník. A už se neobjeví, už nemůže. Tak, pěkně, tak tady si vezmu mince, hezky, všechny. Já myslím, že za 100 mincí je život, ano, že jo, je 99, pak je život a začíná se od nuly. Žádný ohňostroj, nic. Fuck off. Takže jdeme pod zem. Tím pádem tady zase využiju tu warp zónu a myslím, že tam se dá warp zóna, tady se dá využít jenom do dalšího levelu. Tady spadnu, že jo, tam je jasný. Huh. Sakra, proč já to vůbec hraju, teď ono je to tak zasraně těžký. Kytička, super. Každopádně už jsem ve 4. levelu a ještě jsem ani jednou neporazil Koopu, že jo. Koopa to je ta, nebo Bowser, jak se jmenuje ten borec na konci? Koopa, ne? Ne Bowser. Já už nevím, tyjo. Tady mi vždycky vyjebalo, když tady byl hřib, tyjo. Tak, jsme tady.
Díky tomu, že je to vlastně Mario jednička, tak tam není nějak extra moc věcí, po čem pátrat, že jo, takže to prostě takhle obchčiju. Každopádně, no, mohl jsem si tady nazbírat mince, že jo, na už život, ale to si nazbírám teď, protože jdu do 5. levelu. Svět 5.1 a tam skončím. Ne, doufám, že ne, ale mám střílecí věci, takže tady všechny postřílím. Tak, zkrátky, dávej. Nedávej, dobré. Cípni kytko 1. Ale lítací želva. Si ani nepamatuju, že tam je, tyjo. Tak. Doufám, že tady nebude nějaké překvapení v podobě... Já si pamatuju, jak jsem to hrál poprvé, ne? Já čuměl jsem a prostě nepřátelé totálně jsem koukal, tyjo. Jsem vždycky čekal, když přišel nějaký nový nepřítel, tak jsem, tyjo, se snažil prozkoumat, jo, o co jde. Každopádně hvězdičku moc nemám rád, protože se mi často stávalo, že jsem to nevychytal, jo, a ona přestala působit a já si vesele kráčel dál. No vesele ne, spíš hlavně rychle, to byl ten problém. Tak, hop, a jdem se sklonit. Vystřel. No, vystřelí, až se postavím, že jo. Protože je to vypočítavý hajzl. Dobré. Cípni. Já jsem to věděl, že to tam je, ještě si to pamatuju dobře. Tak, tady se musí nahoru. Hop, hop. Hop, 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 jeď ty instalatéry. Jak to říkal ten? Sheldon. Pro mě asi tak jediná sympatická postava z Big Bang Theory. Tak. A máme život. Ty. Tak. Ty vole, jak se to zrychlilo teď. Ano jo, vlastně, teď už mi dochází do hajzlíčku. Dochází mi čas, že jo. Jupi, to byl skok. Tak dám aspoň 800. Tak. Se napiju vody. Tak, svět 5.2. OK. Potřeboval bych najít hříbek. Ty vole, skoro jsi mi dostal. Parchanta 1. Dobrý. No tak, já chci jít dolů. Sakra, tu obrazovku posunu, takže ty mince ani nevezmu. No, jasně, tamhle je ten blbec s kladivem. No tak to bude super, víte, jo. Není tady třeba hřib? Ano, je. No a já zvolím taktiku, rozběhni se a zkus to proletět. Dobré. Vyšlo to. Tak. Je, vodička, super. Jsem ani nevěděl, že v květináčích bývá občas moře. Ale ty meduzy mě serou, protože oni jdou po mně, že jo. Ryby ty jsou blbý, ty si jenom tak jako choděj, ale... Teda plavou. Ale meduzy ty jdou samozřejmě po mně. Tak, tady to prozkoumáme, jestli tady není hříbek. Je tady hvězda. Hecka. Tak. Cípně jde, želvy, hnusný. Fuh, stihl jsem to. To udělám fígl. Počkej, udělám fígl? Jak se rozběhává? Jo, takže takhle. No, tak to bylo moc. Ne, já to asi nemůžu, že jo, takhle skákat. Tak to je blbý. Jsem si mohl prvně pozbírat ty mince. Nevychytal, no. Ne, ne, ty vole. Ach jo. Já to zase vořu. Zesral jsem to, no. Sorry. Ale tak se nějak poddá. Každopádně, ne, jak to, že tu jsou? Co tady děláte, parchanti? Hezky. Fuj, dobrý. Ne, ty vole, jsem mu vletěl přímo do náruče. Dobrý. Tak, naštěstí mám zase další hřib. Mario je strašná fetka, jenom chodí a jí houby. A želvička. Hop. Tak se mi to líbí, tak je hodná želvička. Pojď, teď už je konec, že jo? Takže... Fí, ne, já jsem zase neskočil. Tak jo, dám aspoň 800. Fetka. Že já nevím, jestli za body jsou taky nějaký životy, třeba za 100 000.
Asi ne, že jo, tak to funguje v jiných hrách. Třeba v Battletoads, tam vymyslím za 100 000 život. Každopádně přijel jsem svět 5.2 a čeká mi svět 5.3 a ten vůbec nevím, jaký bude. O. Oh. Ježiš, to je ten svět, kde náhodně lítají ty kulky, že jo. Tak to je teda pěkně na hovno. Protože já moc fakt nemám rád, když něco lítá náhodně. Jo, protože ono to lítá náhodně a náhodně mi to vždycky trefí. Kytka se mi určitě hodí, že teď můžu se střelit vlastně věci. Cípní želvo. Tak, počkám si na další kulku. OK, to by šlo. Tak. Ty vole, já jsem skočil málo. Zoufale málo, ne. No každopádně Mario je těžký, já ho samozřejmě dohrál, že už hodněkrát, ale zvláště v dětství, ale teď je to pro mě nějak moc těžký, no. Nedávám to takzvaně. Dobrý. Hele, želvo. Hezky vychytal. Tak, pěkně, a tady máme konec. Ty, 5000. A jsme ve velkém hradu. Tyjo, tak teď budu muset asi zmlátit kůpu, no. Nebo bugra, nebo jak se jmenuje. Hamburgera. A tak já ho dám, tyjo. Mu na kopu záď. Se z toho posere. Mě vždycky baví ta hudba tady, takový taková metalová, tyjo. Ty vole, pomoc. Ne. Dobrý. Kurňa. Pojď. Jo. Fuh. Tak, tady máme výtahníka. Ty vole, no. Dobrý. Je to nejde. Ale můžu se tady dostat, teď mi napadá, že bych se tam mohl dostat nahoru. Jakože zase za strop. No jasně, počkáš si na tu pravou chvíli. Jinak vím, že tam ta kytka, nebo co to tam je, že se jako dá vzít, ale co je. Ale je to dost těžký, no. Ne, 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 shit, já myslím, že to proběhnu. No, hádám, že tohle bude... OK, tak tohle je konec, no. To je úplně konec, já myslím, že to dohraju. A někdy to dohraju třeba, no, až se hecnu. Ale dneska ne, dneska byla jenom prostě taková, jako vždycky, jak to dělám, no, prostě ukázka, dokud nechcípnu, nebo mi to nepřestane bavit. Takže Super Mario Bros, dá se k tomu říct strašná spousta věcí, dá se o tom udělat klidně dvouhodinová přednáška, a přesto mi neřeknete všechno. Ale jak se nemůže trefit, to hraje jak pitomec. Ale jako učit se to a tak, jako musím se učit důležitější věci, takže samozřejmě předpokládám, že pokud chcete o Mariovi vědět něco víc, tak si to najdete, a pokud nechcete vědět o Mariovi nic víc, no, tak si to prostě nehledejte. No a každý, kdo zodpoví na otázku, kterou položím v popisu videa, tak ode mě získá speciální cenu. Jo? Začneme to dělat takhle. A ta speciální cena bude naprosto úžasná. Tak jo, čus a budu se těšit u jiného videa. Subscribe!